smrtonosná past, dvě. To auto, jasný. Jo, jasně, zítra od 8 do 4. Zaplatíte 40 babek a je vaše. Ne, nepište to, no tak člověče, tohle je auto mé tchyně, jasný, už tak se ze mě může zbláznit, že prý nejsem zubář. Hele, jsem taky pohoda z LA, co trochu kolegiality. Ale jsem byl jednou, je hnusný. No to chápu, mně se tam taky nelíbí. Hej, ten nárazník je z plastu, dávej bacha. Uklidni se, znám. No tak přivřete oči, hele. Jsem z New Yorku, do LA jsem se jen přestěhoval, žena tam dostala práci. To byl plukovník. Všichni jsou na místě. Co počasí? Podél pobřeží Virginie jsou závěje. Ze severovýchodu se blíží bouřková fronta. Ani hnout! Dobrý, vole. Já jsem Polda Paduch, byl tamten. Kde máte průkaz? Na cestě do Clevelandu? Jen jste mě strčila sem do toho dobytčince. Pane, věděl jste dopředu, že máme obsazeno. Fajn, jasně, tohle beru. Ale proč nedostanu jídlo z první třídy, když ji mám zaplacenou? Víte, kdo jsem? Ano, známe váš program. Pořad Létající smetiště byl velmi objektivním pohledem na bezpečnost letového provozu. A to zdaleka nebyl tak poučný jako banda na obluze. Že, Koný? Kde je Kokrén? Nezvládl to. Hrůza, právě uzavřeli národní. Je pod ledem, letadla budou navádět na nás. Šťastné svátky. Nejhorší, pane Trudeau, byl tisk. Ty byli snad všude kvůli Esperanzovi a teď mají přímo v těch svých posraných zprávách kaluže krve a tak. Já bych žádného zasraného reportéra nepustil na letiště, ale pak by na nás vytáhli ty keci o svobodě slova a tak a měli bychom pak na krku jejich komise a všechno okolo, no. V Márnici máme chlapa, který, jak se zdá, umřel dvakrát. Jestli to není počítačová chyba, tak co vy na to? Někdo chce s tímhle letištěm pěkně vymrtat. Co to má sakra znamenat? Já vím, že jsme tady sami hlupáci, tak nám laskavě odhalte kus vašeho genia. Nouzový stav, teď platí kód žlutý. Záložní systémy nenaskakují. Najeďte na jiný terminál. Odpověďte, prosím, odpověďte, prosím. Nic, celá síť vypadla. Možná bychom měli zavolat elektrárnu, a? Tady jsme na stejné síti a je to v pohodě. Ale co chci? Jestli nechcete, aby vám letadla spadla do řeky Potomek, až jim dojde palivo, tak dobře poslouchejte. Za 58 minut bude na vašem letišti přistávat letadlo. Je to let FM-1, zahraniční vojenský let. Jsem si jist, gentlemani, že jste si dobře vědomi jedinečné podstaty tohoto letu a důležitosti jeho nákladu. Major Grant, modré světlo. Ministerstvo spravedlnosti. Rudo, šéf letových operací. Lorenzo, letiční policie, cokoliv potřebujete, můžete to mít. A to je všechno? Jedna zasraná četa? Jedna krize, jedna četa. Prostě. John McFly. McFly, to vy jste to ukázal tam těm chlapům? Jo. Tak teď ukažte zdravý rozum a nechte jednat profíky. No, vypadá to, že profíci jsou dneska na druhé straně. Není plukovník Stewart jedním z vašich mužů? Ne, už není. Jsme tu, abychom plukovníka Stewarta dostali. Vším hlavním městem v domnění, že problémy, které mají tam dole, hluboko pod námi, jsou běžnými problémy. Avšak pravda je zcela jiná. Pravda je děsivá. Sleď dolů, dostaň se předně, zatrasím cestu, ať nemůžou odsud. Nebudu si hrát 200 tunovým letadlem, takovej blázen nejsem, na to zapomeň. Dallas North East 140, žádám o povolení přistání na nejbližší letadlo volné dráze. Opakuji, žádám o nouzové přistání. Vím, že mě neodpovíte, ale sakra, aspoň poslouchejte. Jsme už na dně a musíme přistát, do 5 minut budeme na zemi tak či tak, takže raději. Sakra, to je letadlo mé ženy, sleď sakra dolů. Před to letadlo nejdu. Každé přistání, po kterém můžeš odejít po svých, je dobrý přistání. Holy! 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 V českém znění Tomáš Jirman, Miloslav Čížek, Milan Kačmarčík, Stanislav Šárský, Jan Fišar, Norbert Lichý, Vítězslav Kryške, Josef Novák, Ivo Hrbáč, Dušan Škubal, Pavlína Kavková, Alena Sasínová, Marcela Čapková, Milena Asmanová, Lenka Pavlíčková. Překlad Klaudie Fusová, zvuk Ivan Červenka, produkce Ivona Dubová, dialogy a režie českého znění Ivan Misař. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.